Však vy už víte, co přijde. Tokio! Ale co děláš, můžeš to už konečně nechat. Ahoj. Čau! Jo, jsem tady! Já si myslím, že tohle bylo nejlepší intro, který jsem kdy udělal. To teda. Děkuju. Moc krátký. My jsme s Honzou vyrazili do Japonska, nebo spíš Honza tam byl a já jsem za ním přijel. Ušetřil jsem nějaký peníze za Irán. A všechny ty ušetřený peníze utratil v Tokiu. A ještě víc než ty ušetřený. Láďa Hruška mě poradil skvělou půjčku, kterou bych si měl vzít, tak jsem říkal, OK, Láďo, budu ti věřit, vezmu si ji. Už nemám byt v Praze. No, jednoduše. Dobré ráno. Já myslím, že moji fanoušci mají pochopení pro módu. Fakt? No jasně. Kromě extravagantních oblečků tady máme ale nádherný výhled z balkónu. Takže stejně jako v Iránu, jdeme do ulic. Je to pravda. Je to pravda od věka, šaty dělají člověka. Kdo je nemá, ať od lidí pranic nečeká. První den byla Shioda. Shioda je... Já nevím, či tušení, co je Shioda, ale vzhledem k tomu, že jsi to tak dobře pamatuješ. Já jsem to našel tady, koukej, Shioda, tam to, je ten palác. To vůbec nebylo. Dobře. Byli jsme v Meiji Jingu, první japonská architektura, kterou jsem viděl, Honza ji viděl po třetí. Tentokrát jsme se zastavili ještě na menší piknik. A je to tady hrozně, hrozně hezký. Děkuji. Tam to je strašně hezký. Kdo z vás by si koupil vodu, která by byla v tomhle obalu? Proč by to někdo dělal? Active life, beauty life a healthy life. Na to asi, kdyby si vypil písek. Tak krásný. Kromě popíjení divný vody, co chutnala jak písek, jsme vyrazili na obchodní Takeshita Street. Tam jsme našli pravej japonský sekáč a pak přišlo tohle. Co to je? Potom mě Honza řekl o fotobudkách a můj život se navždy změnil. To je prostě Japonsko v kostce. Fotobudky, kde hraje japonská popová muzika hodně nahlas a všechny filtry, které si dáte, vám zvětší oči, vybělí pleť, dej vám rtěnku a zúží obličej. Takže jste prostě maximálně cute. Přidáte si tam milion kawaii zvířátek japonských znaků. No to je strašný. Potom jsme si procházeli noční Tokio a potkali jsme vlastně asi původně tvýho kamaráda. Za mnou přišel týpek, co natáčel video. Řekl mi, že je prostě tajvanský student. Řekl mi, že je student z Tajvanu. Přišli jsme na to, že známe stejného člověka na Tajvan. A tak jsem říkal, hej, já si na to vezmu Facebook a můžeme zajít prostě na sushi, dáme pivo nebo něco. Hned tak přijel COVID, tak jsme šli na nejlepší sushi. Dostáváme tady navigaci od našeho lokála a občas máme strach, že budeme přejetý. Každopádně je to absolutně nádherný. Je tu tak strašně moc věmu, že vám to úplně vyčerpá mozek. Teďka jdeme na nějaký sushi. Yeah, my name is Yuji, I'm from Taiwan, nice to meet you guys. I would like to have them enjoying Japanese food. Oh yeah. Sushi nebylo to jediné, co nás ohromilo. Objednávali jsme si ho totiž na tabletu, vozil nám ho vláček a nakonec servírka naskenovala očipované talířky. Prostě klasický Japonsko. Potom jsme lehce popili a lehce... Vlastně to bylo všechno, co jsme v Tokiu... Ne, to nebylo všechno, co jsme zdaleka všechno, co jsme v Tokiu zažili, ale přesunuli jsme se do Kyoto. Jedeme do Kyoto. Kyoto. Dorazili jsme na hotel do deštivého Kyoto, teďka se jdeme najíst a snad nezmoknem, já mám deštník. Tak jídlo bylo skvělý, ale mě se nějak přestává dařit. Potom, co jsem si otevřel deštník před obličem, mě teď spadnul iPhone do šlehačky.
Máme tu další den, já doufám, že bude úspěšnější než včerejší večer. Hned po snídani jsme vyrazili rušnými ulicemi Kyoto na tamní tržiště. Tam měli snad úplně všechno, včetně tohodle. Koupili jsme mávající kočky a... Ano, koupili jsme mávající kočky, protože co jiného můžete koupit, když dojedete z Ázie. Ten člověk, u kterého jsme ten suvenýr kupovali, prodával v obchodě, kde byly i hezký suvenýry. Něco takového asi jako když přijedete do Prahy a koupíte tam matrioš. Jo, nebo to prostě je... peránici ruskou se srpem a kladivem. Takže jsme si to koupili u něj a zkazili jsme mu den patrně tomu pánovi, ale to nevadí. Navštívili jsme další fotobudku. A nevlezli jsme jenom do fotobudky, ale taky do špatného vlaku. Tohle je stanice, kde jsme měli vystoupit. Tady. Prosím, zastav, zastav. Nejdůležitější památka, kterou musíte vidět v Kyotu, je chrám, který, do kterého stojí to za to vidět, je to nádherný a je to strašně, ale strašně rozlehlý. Fushimi Inari, pamatoval jsem si to. Lidé mi říkají, že mám talent. Jo, to mám. Přemýšlím, co bylo lepší, jestli pohled na noční Kyoto, nebo na to nádherný sushi. Jestli někdo chcete vědět, jak asi vypadá nebe, je to tohle. A potom jsme vyrazili do Hirošimy. První místo, na který vyrážíme, je Hiroshima Castle. A teď jsme právě u ikonického domu, který jako jeden z mála přežil samotný atomový výbuch. Takovou zajímavostí je, že ho navrhoval i stavěl Jan Letzel, což byl český architekt. Potom jsme se přesunuli do muzea, který dokumentovalo právě svržení atomové bomby na Hirošimu. A bylo to něco naprosto šíleného. Ten zážitek, který z toho máte, byl tak hrozně intenzivní, že ani jeden z nás nebyl schopný potom vlogovat. Když jste tam našli ty šaty těch lidí, prostě hlavně dětí teda tam byly, což bylo ještě mnohem horší. U každého tam bylo napsané, jak byl daleko od výbuchu a co přesně dělal, co se dělo potom a za jak dlouho třeba umřel. Bylo to fakt šílený. No a potom byl čas se vrátit z Hirošimy zpět do Kyota a z Kyota se vrátit do Tokia. My jsme se chtěli vrátit do Tokia, asi po hodině se kolik podívá na telefon a říká: proč jedeme na jich? A já, jo, jasně. Tak potom, co jsme nastoupili na špatný vlak, jeli chvíli na jih, potom zase na sever, přestupovali v Osace a podobně se nám po asi 5 hodinách podařilo dojet na hotel. A koukejte Boom! Na to. Takže jsme měli perfektní výhled, opět jsme se setkali s naším starým bráchou Eugenem. A chtěli jsme jít někam kalit, ale proč bychom chodili někam kalit, když máme takhle krásný výhled? Ano, a tohle se tam dělo. Počkej, co? Já mám jaksi video, který jsem doteď neviděl. Mám ho tady. Ježišmarja. Eugene is dancing. This is my guy. Honza's pretty drunk right now. I'm not drunk. Right, we are drinking Sakura whiskey. Sakura? Yes, Yamazaki. Okay. Yeah, počkej, to jsem já a japonská whisky. To seš ty a japonská whisky. This is so good. Since 1923, it's traditional whiskey. Give me back my camera. Oh. Okay, focus. Tell me. Yes, I can be perfectly sober now. What you wanna know? 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných střech. That's a tongue twist. Yeah. 333 stříkaček stříkalo přes stříbrných stříkaček. Stříbrných střech. Co? Každopádně bylo to veselý, vyfotili jsme nějaký fotky, potom jsme měli ještě celý den v Tokiu, kam už jsem kameru nebral, abych si to docela užil, takže vám tady dám jenom nějaký příběhy z Insta Stories. What up, bitches? Mario Kart! Šli jsme do herny japonský. Arkádová herna, kde jsme hráli Mario Kart a takový ty prostě ťukací věci a Eugene je prostě Asiat. Takže úplně jiný level hraní her, my jsme na to prostě koukali jako jenom, že... Here's Johnny! Here's Johnny! No,
a pak už byl čas vyrazit zpátky. Ale aby jsme si to udělali lepší, tak jsme se zastavili v Istanbulu. Pravda. Měli jsme tam 8-hodinový přestup. No a pak už jsme jeli zpátky na letiště a domů a mně se to hrozně líbilo, ten trip a japonská kultura. Úžasný, bylo to super. Úžasný. Dobrý, díky moc, že jste se koukali na tohle krátký shrnutí Japonska. Doufám, že jste si z toho odnesli nějaký tipy, pokud se tam někdy budete chystat, tak se vám to třeba bude hodit. Mějte se krásně. Ahoj. Zase nějaký příští cestě.